Zmiňoval jsi, že jste se štábem při natáčení Heliosu nakonec opravdu odletěli do Spojených států natáčet zatmění, natáčet vědce a zároveň i celý ten happening kolem toho, protože v Americe je všechno velké a tohle zatmění bylo úplně mega velké. Tak co patřilo k nejsilnějším zážitkům tvým z té cesty? Pro mě celé vlastně to natáčení. Uh bylo právě jako osobní dobrodružství už jenom na té úrovni, že jsem třeba poprvé letěl letadlem. Jo. Takže vlastně jsem nikdy předtím neabsolvoval takovou dlouhou cestu, nebyl jsem nikdy tak daleko od domova a samozřejmě člověk neví, co ho tam bude jako čekat. Že jo, až tam. A ještě to bylo jako spojené s tím, že ten projekt byl opravdu náročný, bylo to organizačně i jako složité, i vzhledem k těm okolnostem a situaci v Americe, kdy ten humbuk byl prostě takový, že tam se sjeli opravdu jako miliony, možná i desítky milionů lidí do toho pásu totality a všichni to chtěli vidět. Takže na nějaké bázi my jsme jako nevěděli, co vlastně nás jako čeká. Jo. Hmm. Takže pro mě to vlastně bylo velký jako dobrodružství a ještě spojený s tím, že se nám podařilo to vlastně to natáčení zajistit. Jo? Že to opravdu bylo možné, že to proběhne. A to jsme ještě de facto dva měsíce předtím nevěděli vůbec. To bylo jako velmi jako zlomem takovým, kterým se to stalo. A o spoustě věcí jsem vlastně ani moc jako přemýšlet už ten moment nemohlo, protože jsme zase měli málo času, aby jsme se fakticky připravili na tu, na tu cestu samotnou.